Tak jo, ahoj. Měsíc zase utekl jak voda. A je tady na čase zase, abych se podělil s váma o nějaký novinky v rockové a metalové muzice. V březnu vyšlo strašně hodně desek. Jestliže vlastně jsem se stěžoval, že v lednu to tolik nebylo, naopak v únoru toho byla hromada, tak v březnu to je zase hromada. Jenže já jsem neměl tolik času na poslouchání a spíš jsem si poslouchal ještě jako desky, které jsem třeba nestihl úplně v únoru. Takže mám teďka... Měl jsem problém vůbec dát dohromady nějaký žebříček, protože těch březnových desek jsem tolik neslyšel a přiznám se, že se mi jich ani tolik jako nelíbilo nebo mě nezaujaly. Takže v žebříčku mám spíš věci, které vyšly úplně na konci února třeba. Těžko se mi dávalo dohromady prostě nějaký první místo, ale dal bych na něj novinku naprostý rockový legendy a to jsou Scorpions. Vlastně jejich nová deska Rock Believer vyšla ještě na konci právě února, nicméně já jsem ji slyšel až teďka v březnu a myslím si, že určitě je dobrý na ně upozornit, protože Scorpions vlastně s každou deskou si už člověk říká, jestli to není náhodou poslední album, vlastně Scorpions už skončili už vlastně před 12 lety, ale pak se vždycky jako vrátějí, takže je to další nový album a musím říct, že Rock Believer mě docela baví, je to velice příjemná rocková deska, překvapivě i na to vlastně, v jakém už věku jsou ty muzikanti, tak je docela dost svěžná a samozřejmě nejedná se o nějakou tvrdárnu, furt jsou to Scorpions, takže tam je samozřejmě i balady, takový ty klasický věci, co už Scorpions máte rádi, ale je docela dost dobře jako důrazná, je to fakt jako rockec, takže mě docela to i v tomhle tom směru příjemně překvapilo. Myslím si, že dost dobrá deska a doporučuji. Na druhé místo dám album, který taky šlo v únoru a taky koncem, nicméně chvilku trvalo, než jsem si k němu našel cestu. Je to album od projektu Star One, což není asi tak možná známý, nicméně za tímto projektem stojí muzikant Arjen Lukasen, který je známý především taky zase jednou projektem Aireon. No a Star One je vlastně metalovější verze Aireon. To jako takhle by se dalo charakterizovat. Jedná se tedy o progresivní metal. Opět sice Arjen Lukasen vzal spoustu hostů, ať už pěveckých nebo muzikantských, třeba tam vycítají a se drtí Ed Warby, který se nebubnoval několik desek Aireon, anebo je známý především jako bubeník death metalový Gorefest. Novinka Star One je teda oproti Aireonu víc metalová, víc důraznější, jako docela zábavná. Já osobně mám teda trošku radši ty alba Aireon, nicméně kdo má rád ty progresivní věci, tak si myslím, že Star One by ho mohli potěšit. Na třetí místo jsem dal pro sebe novinku švédský Hammerfall a jejich Hammer of Dawn, bych to řekl, snad vyslovil správně. Hammerfall není žádná jako kapela, kterou bych úplně poslouchal každodenně, nicméně vždycky si rád poslechnu nějaký jejich nový album, takže sleduju, co hrajou. Předešlá deska se mi líbila možná o něco víc. Každopádně novinka, tak je to, ale je to solidní kus heavy metalu. Není to nic novýho, prostě ty Hammerfall se na tom albu podle mě docela dost držej. Takový ty svý rutiny. Ale i když se drží jenom ty rutiny a i když je to víceméně jakoby v rámci jejich diskografie spíš průměrná deska, tak furt je to zatraceně kvalitní heavy metal a proto ho rozhodně doporučuju, kdo má na takovouhle muziku. Na čtvrtý místo jsem si dal jenom tak album kapely, která je pro mě osobně nová, dosud jsem ji neznal, jsou to polský Asgard a jejich album What If. Název by trošku směřoval k tomu, že půjde o nějakou vikingskou tématiku nebo něco takového, nicméně ta kapela je spíš takovej gothic metal, gothic rock,
ale sem tam se i ta hudba přelije dokonce do temnějších žánrů, skoro až takových jako black metalových, ale to opravdu jenom to jsou jenom momenty, nebo naopak do těch heavy metalových. Je to zajímavý album, hodně pěkný, malý, baví mě a je to sice neznámý jméno, ale hodně solidní muzika. Další věci se mi do živličku nedostali, protože jednoduše jsem těch desek tolik neslyšel. Teď ještě třeba poslouchám novinko progresivních metalistů Xeno, ale ještě tu album mám úplně naposlouchaný a proto jsem ho do živličku nezařadil. Každopádně v březnu vyšlo spousta metalových desek, já jsem si nějaký napsal, některý z nich mám určitě vyčíhnutý, některý ne. Jedno z těch men, co ten měsíc se vydává album, jsou Agathodaimon, což je black metalová nebo dark metalová, v teteli a kapela z Německa. Už hrál spoustu let a teď teda měli jsme, že 8letou pauzu, nebo 9letou pauzu od posledního alba. Každopádně tedy si myslím, že ten, kdo je zná, tak určitě bude na to album natěšenej. Nový album s novým albem přišli Animals as Leaders. To jsou američtí gentisté. Hudební žánr, ten se říká gent, nebo chcete i progresivní metal, je to s tím spojený. Kapelu vede kytarista Tosi Abasi. A je to teda instrumentální muzika, takže to není automaticky pro každého, nicméně i tak si ta banda získala velký výhlas. Já jsem je viděl dvakrát naživo a je to moc pěkná muzika a především právě ten Abbas je ten s tou kytarou umí pro neuvěřitelné věci a mají pro svůj osobitý zvuk, takže zase kdo má rád gent takovouhle muziku a nevadí mu, že to je instrumentální, protože samozřejmě někdo prostě někoho nebaví takováhle instrumentální hudba, tak těm, kterýho, tak by to mohli vyzkoušet. Asi jedno z vůbec teďka nejznámějších men, který vydalo desku především v tom rockovém světě nebo rock metalovém, chcete-li, tak jsou už určitě i Ghost a jejich novinka Impera. Tohle je rozhodně album, který je hodně sledovaný, hodně prodávaný, už vlastně obsazují první žebříčky všude možně. Tahle kapela hraje takovej, já tomu teda osobně říkám archaický rock, ale prostě je to, nebo retro rock, prostě dělali muziku, která se vracela někam do 70. let. Novinka má jít spíš do těch 80. A samozřejmě tahle kapela má spoustu odpůrců a spoustu, ale ještě víc lidí, kteří je mají rádi. Odpůrci možná proto, že tahle kapela jako hodně sází na to vizuální věm. A také proto, že prostě jednoduše opisuje z té minulosti hodně o Katě. Ale konec konců tom ta kapela je a myslím si, že právě proto je asi naopak hodně lidí baví. Kdo se má rád klasický progresivní rock nebo art rock, tak určitě by neměl mít tu novinku Marillion. Tato legenda stále hraje a stále vydává alba. Ano, to říct, že vysoce ceněná alba. Kdo má rád naopak progresivní metal, tady tvrdší odnož tady muziky, tak novou solovku dal Michal Romeo, což je kytarista jinak skupiny Symphony X, kteří už album nevydali taky, myslím, že 8 nebo 9 let, prostě možná ne, 7 let, kecám, to je fuk. Každopádně je to strašně dlouhá doba a místo toho prostě vychází solovky Michala Romea. Uvidíme, jestli to takhle bude pokračovat dál, nebo jestli se ještě dočkáme právě Symphony X. No, úplně z jiného soudku je třeba novinka anglické rockové legendy Placebo. Tahle alternativní rocková kapela taky přichází po delší pauze a já se na to docela těším. Zase teda přesně už to nestihnu naposlouchat, ale rozhodně se na to čas udělám. Někdy kolem toho roku 2000 ta kapela byla opravdu extra třída, co se týče popularity, jinak hrají dobře furt. No a ještě určitě bych měl zmínit jako novinku
jedna z těch nejvíc sledovaných metalových muzice, tak to byl nový Sabaton. Tohle kapela, kterou já neposlouchám, nicméně člověk, pokud dělám nějaký přehled o metalové muzice za tenhle měsíc, tak určitě bych asi neměl minout. Tato švédská metalová kapela je v kurzu, daří se jí a muzika, kterou dělají, prostě hodně lidi žerou. A jsou známí především tím, že jejich muzika se liricky motá kolem válečných konfliktů, zpívají tady o druhé světové válce, novinka, co vím, tak je o první světový. Takže tak. No a z českých třeba zase kapela, kterou třeba tolik lidí nemusí, tak jsou Dimitri, venku je novinka Farmageddon. Momentálně to poslouchám, nebo snažím se to aspoň poslechnout, protože Revolter, teda je poslední řadovka, se mi dost líbila, ale nestým za to. Pro někoho je to takzvaný agrometal, hej, proč ne, pro mě je to prostě dobrá zábava. A tohle deska ta teďka nedávno vyšla celosvětově jakoby v anglické verzi, tady zkráceně jenom Revolt, u vydavatelství AFM, jestli se nepletu. No a teďka vyšla teda pro změnu zase česky zpívaná deska, tady Farmageddon. A tím, co jsem slyšel, tak to není tak dobrý jako Revolter. Především textově mi to přijde takový dost nevyvážený. Některé písničky jsou dobrý a některé jsou zase dost špatný. Myslím, že Dimitri jako hodně sledují, co se děje na té rockové a metalové scéně ve světě, takže některé ty písničky vám připomenou nějaký jiný interprety. Řeknete si, jo, tohle to znamená teďka frčí, tak to tam v té muzice najdete. Já to nemyslím úplně nějak špatně. Dimitri prostě hrajou takový jednoduchý, přímočarej rock metal, který je teda samozřejmě orientovaný na ty refrény. A jak říkám, na té desce zatím některé písničky se mi líbějí a jiný mě zase naopak vůbec nelíbějí, takže trošku horší než Revolter. To si myslím, že taky měl zmínit, protože patří to mezi ty už dneska největší rockový jména na české scéně. To je asi tak všechno za březen, samozřejmě těch desek vyšlo daleko víc, mohli bychom tomu mluvit o dalších interpretech. Z toho, co jsem tady jenom řekl, tak to jsou většinou jména, které se třeba i já chystám poslechnout. Bohužel jsem teďka trošku chytnul zkus, takže jak říkám, doposlouchal jsem alba z února. V dubnu nevím úplně, co všechno vyjde, jsem docela zvědavý, jestli příště ten žebříček bude mít trošku větší úroveň, to znamená, že tam budou desky, které jsem třeba víc poslouchal. A budou opravdu z dubna. Tak jo, to je pro dnešek všechno. Tohle je ten výběr. Doufám, že v dubnu bude vycházet dost dobrý desek, bude zase z čeho vybírat. Vám přeju příjemný poslech, třeba jsem vás v něčem inspiroval a něco z toho, co jsem říkal, tak si třeba i poslechnete. Mějte se hezky a zatím ahoj.